Vítáme vás u posledních uniudálostí tohoto semestru, ve kterých shrneme to nejaktuálnější dění na univerzitě. Vítá vás u nich Magdaléna Jandová. Generace Z vstupuje na pracovní trh. Tak jako každá generace před nimi, i tito lidé narození na přelomu tisíciletí sebou přináší novou pracovní kulturu. Podle posledních průzkumů patří mezi jejich nejčastější požadavky třeba časová flexibilita nebo společenská odpovědnost. Toho si všimli i zaměstnavatelé na veletrhu Job Challenge. Každoročně ho spolupořádá Masarykova a Mendelova univerzita s Vysokým učením technickým v Brně. Podnikovou ekonomiku a management studuje Dalibor Heblák třetím rokem. V oboru se vidí i dál. Jakmile skončím se školou, tak bych hrozně rád podnikal. A proč chceš podnikat? Protože si myslím, že to je úžasná možnost, jak být pánem svého času a zároveň jak si tu odpovědnost za svoji práci nést sám. Dalibor patří do takzvané generace Z, tedy skupiny lidí narozených od poloviny 90. let do roku 2010. Její nejstarší zástupci právě vstupují na pracovní trh. Od předešlé generace se ale liší vlastními hodnotami a nároky na zaměstnavatele. Rád bych dělal něco, co dává smysl, rád bych dělal něco, co tady zůstane, až já s tím třeba skončím. Rád bych dělal něco pro sebe nebo pro svoji rodinu a něco, co mi bude generovat hodně volného času. Volný čas patří k hlavním hodnotám, které generace Z při práci upřednostňuje. Podle průzkumu agentury Deloitte tito lidé vyžadují pracovní flexibilitu, co se týče místa i času, také takzvaný work-life balance. V rámci firmy touží po seberealizaci a velký důraz kladou i na pracovní prostředí. A právě vlastní představy o budoucí kariéře mohli studenti zkonzultovat na veletrhu Job Challenge se samotnými zaměstnavateli. Navštívit mohli přes 90 stánků. Organizátoři pro studenty a absolventy vysokých škol připravili i sérii přednášek na téma kariéra. V poradenském hubu si mohli nechat zkonzultovat životopis nebo se poradit o dalších kariérních krocích. V rámci generace Z, nebo teda obecně mladších lidí, tak mají větší zájem o, ne třeba nutně o ty finance, ale o nějaké pracovní benefity a vůbec o nějaký work-life balance. Dnešní generace si může vybírat z nabídek zkrácených úvazků v rámci svých oborů. Mladá generace potřebuje dostat příležitost, propojit teorii s praxí. I 17. ročník veletrhu se těšil vysoké oblibě. Každoročně na něj dorazí více než 1500 návštěvníků. Pro Muni TV Nikol Odorová a Monika Rybníčková. Nedostatek pitné vody v Česku, závislost jaderné bezpečnosti na vodě nebo její biblická symbolika byla témata, která odborníci objasnili na listopadových Mendelových dnech. Tento rok byla hlavní myšlenkou akce Voda, jako jeden ze čtyř živlů. Ta přilákala řadu vědců, profesorů a studentů přírodních věd, které oslovilo její praktické využití poznatků a významní řečníci. Tvar lebky Gregora Johana Mendela, jeho stav chrupu či prítomnosť zubnej protézy sú nedávno zistené informácie, ktoré na pôde Mendelového múzea predstavila Šárka Pospíšilová. Odštartovala tým novú etapu Mendelových dní. Tohtoročnou témou bola voda. Návštevníci sa tak behom dvoch dní dozvedeli, ako súvisí s jadrovou bezpečnosťou, duchovnom a prírodnými procesmi. O vzájomnej závislosti vody a energie prednášala predsedkyňa Úradu pre jadrovú bezpečnosť Dana Drábová. Bez energie nebudete mít ani čistou pitnou vodu, ani dostatek potravin, ale bez vody nebudete mít energii. Vody je na Zemi pořád stejně, akorát, že se stává méně dostupnou v místech, kde ji potřebujeme. Prvý deň Mendelových dní moderoval český teológ a prírodovedec Marek Orko Vácha, ktorý hovoril o vode ako o symbolickom počiatku života, prítomnej pri krste aj smrti. Takže lenka dostáva za úkol, aby držal ty vody nahoře od dole. Nechýbal ani priestor na otázky a komentovanú prehliadku múzea. Ja som chtěla ísť na přednášku z té farmacie, tak ta mě právě zaujala a pak ještě ta zmražená voda, mořská a v ledovcích. Oslavy Mendelových dní vyvrcholili koncertom v Bazilike na nebevzetí Panny Marie. Záujemci si môžu celý cyklus prednášok spätne pustiť na YouTube-ovom kanále Univerzity. Pre Muni TV Anna Suchánková a Ema Mikušová.
Dění na univerzitě můžete sledovat i na našich sociálních sítích. Kromě reportáží můžete na Instagramu zhlédnout i kratší příspěvky ve formě Reels. Ty pro vás natáčíme nově od tohoto semestru. Naši redaktoři se v nich zaměřili na témata jako Den válečných veteránů, brněnské oslavy Dne boje za svobodu a demokracii nebo vás pozvali na ples studentů Masarykovy univerzity. Kromě toho najdete na našem facebookovém profilu záznam z celého vysílání multimediálního dne, během kterého jsme se pro vás snažili shrnout a zachytit to nejdůležitější. Zpovídali jsme i nejrůznější hosty, mezi nimi třeba youtubera Jana Špačka nebo komentátora Seznam zpráv Jindřicha Šídla. Tak nás sledujte na Instagramu i na Facebooku. Lajkujte, sdílejte a zůstávejte v obraze. Pedagogická fakulta v polovině listopadu otevřela zcela nové výtvarné ateliéry. Konkrétně ateliér nových médií, malby a objektové tvorby. Podle děkanky fakulty je architektura celé budovy, která sloužila v minulosti jako střelnice, naprosto jedinečná. Předznamenává budoucnost pracoviště a vytváří technologicky dobře vybavený moderní prostor pro tvůrčí výuku. Masarykova univerzita si výročí listopadových událostí z roku 1939 a 1989 připomněla hned několika vzpomínkovými akcemi. Už 13. listopadu se akademická obec sešla na pietním shromáždění u Kounicových kolejí, které roku 1939 padly do rukou nacistů. 17. listopadu se konal tradiční lampionový průvod. V jeho předvečer univerzita uspořádala vzpomínkovou akci k výročí sametové revoluce. Tento tématický program na právnické fakultě nazvaný Křehká svoboda se nesl v duchu oslav demokracie, vyznamenání, ale i debat, kam směřuje Evropa. Listopadové události si i letos připomněli Brňané na tradičním lampionovém průvodu. Oslavám předcházela vzpomínková akce Křehká svoboda. Ta připomněla 34. výročí pádu komunistické totality. Program započal položením kytice u pamětní desky padlých vyučujících. Je právě potřeba vzpomínat na studenty, studentky, kteří výraznou měrou přispěli k pádu komunistického režimu díky své odvaze a ohromnému nasazení. A je potřeba připomínat, že svoboda není samozřejmost. Po slavnostním zahájení ve velké aule Karla Engliše obdržel stříbrnou medaili účastník exilového boje proti komunistické totalitě Karel Skalický. V exilu také učil. Karel Skalický je také vědec, vynikající teolog, vynikající filozof, nicméně je také člověkem, který se zasloužil o demokracii, lidská práva, občanská práva, byl to člověk, který projevil mimořádnou občanskou statečnost. Pro mě to taky znamená hodně, že to je Univerzita Masarykova. A já jsem si toho Masaryka poté, co jsem ho začal tenkrát jako ještě začínající seminarista, ještě ne kněz, ho začal studovat, tak jsem si ho zamiloval. Na neustálou křehkost svobody upozornil také ukrajinský diplomat Oleksandr Šerba. Sdělil, že Ukrajina je dnes hranicí mezi dobrem a zlem. Taktéž Čechům poděkoval za podporu jeho země. Pod večerním programu zazněly také vzpomínky na Václava Havla z úst Petra Oslzlého. Ten působil 2 roky jako jeho poradce, znali se však mnohem déle. Otevíral se každému i v té pozici, kdy už byl prvním mužem státu. On měl neuvěřitelně analytický mozek, ale zároveň to byl umělec, jo, čili měl v sobě určitou míru hravosti, odstupu od reality, schopnost kritického, ale i humorného pohledu. Celou akci Křehká svoboda uzavřel varhanní koncert Patrika Buchty. Zazněly skladby od Johanna Sebastiana Bacha, Johna Stanleyho a Zdeňka Pololaníka. Pro Muni TV Natálie Litavská a Petr Šimon Janíček. Češi čtou čím dál tím méně. Vychází to z nejnovějších dat průzkumů, které uskutečnila Národní knihovna a Ústav pro českou literaturu Akademie věd České republiky. Na podporu čtení se tak v Brně letos poprvé konal festival s názvem Knihy v Brně, který uspořádalo nakladatelství Munipress ve spolupráci s Moravskou zemskou knihovnou a knihovnou Jiřího Mahena.
Praskání zapálené svíčky, vůně teplého čaje, za oknem padající sníh. Ideální zimní čas láká k začtení se do knihy a ponoření se do smyšlených příběhů. Já teďka čtu knížku Šifra mistra Leonarda od Dana Browna. Je hodně napínavý, takže mě to baví, že u toho člověk vydrží fakt dlouho. A člověk to prožívá s tím hlavním vyšetřovatelem, snaží se zjistit, kdo je vrah, snaží se to nejlépe zjistit dřív než on. Adéla Špiříková si čtení knih spojuje hlavně se zábavou, ale i získáváním informací a vzděláním. Podle odborníků četba zároveň hraje důležitou roli při vývoji mozku a zlepšuje emoční inteligenci. Že člověk se vcíťuje do těch hrdinů, tak se dokáže vcíťovat i do věcí, které skutečně nepozná zo svého vlastného života. A tím pádem může získat schopnost třeba chápat druhého, vědět, zareagovat v situaci, která mu třeba z něj je úplně známa z jeho vlastného života. I přes všechna pozitiva, které čtení knih přináší, čtou Češi čím dál méně. Podle posledních průzkumů Národní knihovny a Ústavu pro českou literaturu Akademie věd České republiky Češi přečtou necelých 10 knih ročně. Před 5 lety to přitom bylo o 2,5 knihy víc a v roce 2010 Češi přečetli až 17 kusů. Přivést lidi zpátky ke čtení se snaží autoři i nakladatelé pořádáním knižních festivalů. V Brně se letos poprvé konal dvoudenní festival a jarmark knihy v Brně. Není tady ta platforma, která by knižní tituly nějak prezentovala. Jsou tady dva velké festivaly, jeden v Praze, Svět knihy, a jeden v Havlíčkově v Brodu, ale ne v Brně. Cílem uspořádání je také podpora četby, která v dnešní době bohužel stále klesá. Akci uspořádalo nakladatelství Press společně se dvěma největšími brněnskými knihovnami. Na návštěvníky tu čekala řada workshopů, přednášek a setkání s autory. Knihy od desítek nakladatelství pak lidé mohli koupit za zvýhodněnou cenu. Pro Muni TV Nikol Odorová a Monika Rybníčková. Dobrovolnické centrum Muni pomáhá společně s organizací Brno pro Ukrajinu uspořádali sbírku humanitární pomoci pro válkou zasaženou Ukrajinu. Během akce s názvem Mikuláš pro Ukrajinu mohli lidé přispět do sbírky potravinami, hygienickými potřebami nebo oblečením. Organizátoři akce připravili také přednášky nebo workshopy pletení maskovacích sítí. Zabalit zimní oblečení do krabic, naložit je do auta a odeslat lidem na Ukrajinu. To je jedním z úkolů Davida Konečného, člena organizace Brno pro Ukrajinu, která vznikla v den, kdy Rusko zahájilo invazi na tuto sousední zemi. Jsme jedna organizace, která nehledě na to, kdo v ní zrovna je, tak dělá to, co dělá, a ráda by to dělala i do budoucna. Na Mezinárodní den dobrovolníků tak organizace spojila síly s dobrovolnickým centrem Muni pomáhá a humanitární organizací Cesta naděje života. Společně uspořádali materiální sbírku Mikuláš pro Ukrajinu. Cílem této celé akce je sběr materiální pomoci pro Ukrajinu, proto ten název Mikuláš pro Ukrajinu, a zároveň i nějaká osvěta o tom, že válka na Ukrajině neskončila a ta pomoc je stále potřeba. Dobrovolnické centrum Masarykovy univerzity pomáhá od samého začátku konfliktu. Když začala válka na Ukrajině, tak jsme organizovali jednu materiální sbírku na rektorátě Masarykovy univerzity a také v kampusu, a od té doby se té pomoci věnujeme tak dlouhodobě. Brňané pomáhají válkou zasaženým Ukrajincům i mimo jednorázové akce, jako je tato. Například tady v Tržnici Brno pořádá organizace Brno pro Ukrajinu sbírku každé úterý. Ta pomoc je potřebná dnes, bude potřebná zítra, je potřeba neustále. Do sbírek pravidelně přispívá i Pavel Janků. U nás od malička v podstatě bylo téma vlastně invaze v 68. No a když teďka se to projevilo, ten konflikt a agrese v takovém míře, tak prostě jako nebylo o čem v podstatě. Cílem akce Mikuláš pro Ukrajinu nebyla jenom materiální sbírka, ale i přednášky dobrovolníků, možnost zapojit se do pletení maskovacích sítí nebo program pro děti. Pro Muni TV Daniel Komenda a Nikol Barboříková. To bylo z dnešních Uni událostí vše. Já vám přeji hezký zbytek dne a za celou redakci Muni TV klidné prožití vánočních svátků.